Čau, já jsem Nosmeky, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska v dnešním videu si teda půjdeme najít další legendární epiky. Ano, dneska jsem si pro vás připravil tady S8 a potom tady našel Berserkra na S32. Ano, můžete vidět, že už to tady mám krásně připravený, takže nebudeme to vůbec zdržovat. Dneska to budeme zase klasicky docela rychle, myslím si, že dneska to bude zase takový videjko na 8 minutek. Na začátek bych se chtěl omluvit za minulý video, za ty zvuky v pozadí, já jsem se tam omlouval taky, ale když jsem si to zpětně pouštěl, tak ano, byl tam docela dost slyšet právě šlehač, takže omlouvám se. Tak, tady můžeme hodit tenhle drahokam do záchodu, teda spíš ho prodáme, ano, do záchodu si hodíme nějaký epic, třeba tady to můžeme hodit, paráda. No, já to tam nebudu zdržovat. Já bych vám chtěl popřát příjemnou zábavu, taky budu moc rád, pokud jste tady nový za odběr. Už máme nějakých 12,9 odběratelů, což je jakože randál. Taky bych chtěl poděkovat všem členům, takže tady vás takhle mám. Díky moc, moc to pro mě znamená. Neskutečně si vážím vaší podpory a jste fakt borci, jako co k tomu říct. Tak, můžeme to tady takhle vyentrovat. Tak, parádička, jak dneska mám klasicky dobrou náladu, ano. Myslím si, že poslední dobou do těch videí dávám fakt energii, tak doufám, že to je znám. Nice, máme tady Erik, let's go. Dneska bych teoreticky mohl udělat level up, to by jako nebylo špatný úplně. Docela by, no vlastně já už tady mám taky ho připravenýho, no takže... to asi tady úplně na video neuděláme, ten level. Nevím, hleda, že bychom dali třeba tornádo nějaký, co? Předtím, než vlezeme do podzemka. Legendárního, že bychom dostali třeba lepší epic, trochu, co? Dáme tady třeba pár hub. 7 mega. Dobrý, necháme to bejt. Jo, vidím, že ty tornáda úplně nechtějí padat. Chybí nám tady nějakých 44 milionů, což je docela málo. Co tady dostaneme? Třikrát nech rozebrat, OK. To by se dalo. To by se jako za v pohodě dalo, to by se mohlo udělat. OK, tady budeme klidně za houbičku. Ať máme krystaly, no možná že jsem to nemusel brát úplně za houbičku. No, když tady je to zadarmo, no jasně. Nebo zadarmo. Jo, stojí to goldy, ale chápem se. Tak, tady už jsem byl, tady už jsem byl, tady je 30 milionů ještě, jo. Já rovnou zatočím i kolem, tady mi to asi nevadí, tady to asi můžeme dát rovnou. A rovnou jsme dostali nějaký houby. Nice, dvakrát dokonce, tak to docela jde. I když dvakrát je takový průměr, no docela. Tak, no já bych rád udělal ten level. Co, dáme to? Jako když sundáme tady hvězdný tolar, tak to máme. Nice, 459 je to tam. Tak, stálo nás to pár hub, to vůbec nevadí. Myslím si, že se to všeobecně určitě vyplatilo. Ne, tohle se fakt nevyplatilo, jo, tohle jako fakt nedějte. Ale můžete tady zautočit na Budrona, paráda, krásně. Mám se rovnou vylepšit, mám tady 459 s tím, že věci na kvalitu tady mám. Tak, takže nandáme, no aspoň dvě kvality, lepší než drátem do voka, nic lepšího se tady neseženu. No, můžeme jít na to, doufám, že to tady dám. Máme tady tam, že dostaneme o 50% víc, ale to si myslím, že jako když máme skoro plný APčka, tak to by mělo stačit. No, takže jdeme asi na to. A úplně v pohodě, no tak jo, krása. No, a my co bychom chtěli? No jasně, zbraň, tak jo, tak jdem na to. 3, 2, 1, teď. Tak znovu, 3, 2, 1, teď. A dostali jsme pásek, OK, no dobře. Pásek mám podle mě docela novej, takže to se mi asi nebude hodit úplně. Takže, co se dá dělat, pásek si myslím, že fakt máme asi možná jako nejnovější epic, no. Ale i tak, jako... Je to 61 statů, OK, to je docela dost. To jsem na něho upřímně nečekal, no. Tak jo, tak to asi můžeme rovnou... Asi to rovnou tam můžeme nahodit, no. Tak jo, rovnou můžeme 5x vylepšit, nemůžeme to vylepšit... kolikrát? 6x, jako jsme měli tamten. Ale chybí nám docela málo, takže bychom tady... Tuhle zbraň vlastně... Jo, my nemůžeme dneska už rozebrat, dobrý, ale pak ji rozeberu, protože to už bylo i v záchodě. Jo, no tak dobrý, tak potom to vylepšíme. Jo, docela dobrý epic, OK, jako not bad, jo, mohlo by to být asi lepší. Třeba ta zbraň by se jako fakt šikla, to jako o tom žádná, ale tak pořád jako...
Aspoň něco. Tak. To je ten začátek docela v pohodě, jo? No a teď už bude problém, ale teď už přijde to. No kežba, tohle podzemí nechám bejt. To si myslím, že je fér. A my teda půjdeme tajné z 32, kde by se nám ta zbraň taky hodila. Tady máme vlastně z posledního legendárního podzemí zbraň, takže kdybychom dostali zase, no, to by nebylo špatný. Takže můžete vidět, tady máme dva epiky, tady máme jeden, to jsou tři, čtyři, pět a tady máme šest, máme zatím šest legendárních epiků, jo, to není za stolek, jako, to není bůh ví co teda, no, teda, tak jo, tak jdem na to, jdem tam a tak pojď, tak co ostan. Já bych byl docela hodně rád za tu zbraň, aspoň na jedné postavě, kdyby to padlo, jako proč ne, tak je 3, 2, 1, teď. A rukavice, OK, rukavice, tak může být. Ty mi ještě asi nepadly za celou dobu. OK, tak máme rukavice z minula, no ale ty už budou starý podle mě. No jasně 70 statů, ty kokos, OK, tak to jo. Tak to jo, tak to můžeme rovnou vyměnit, rovnou to můžeme třeba 7x vylepšit, no si myslím, že je úplně v pohodě. Tady máme i elík rovnou, tak to bereme, no krásně, no tak já si myslím, že pohoda, jo my nemáme gold, my nemáme goldy, no sakra, dobře, tak jo, dej mi goldy, no jasně, já si myslím, minimálně ale 600 mincí si chci nechat na event. Abych tam dostával víc surovin a víc všeho. Takže teď zatím ještě můžeme chvíli točit, ale pak už si necháme 600 mincí, takže zatím máme 1000, takže ještě dva dny si můžeme zatočit a pak si to necháme. Ono to nějak tak akorát vyjde pomalu, tady to můžeme jít do záchodu a rozebrat. No tože jako docela spokojenost, tohle je docela fajn epic, jo, sice mohlo padnout asi cokoliv jinýho. A my bychom mohli dodělat hydru. Jo, to bych ji neměl mít tady na 35. Ty kokos, my jsme to zrovna tak hezky vychytali, že jsem mi mohl zasadit po sej ránu. A my máme prostě hydro děsi na 35, OK, dobře, nevadí. Tak to si ze mě neberte příklad, to je jako vůbec, hele epic, let's go, helma, Sasuke tam, ne, bez, OK. Ty jo, to by vám stejně byla k ničemu, no tak dobrý. No, další epic jo, tu kokos, rukavice rovnou jo. Rukovice už máme teď nový, ale tyhle jsou zase bez oketu. No tak aspoň budu mít co dávat do záchodu. A docela dobrý začátek jako tady koukám. Tak to není vůbec špatný, tady máme rovnou i tenhle ten bonus, který je fakt dobře, ten One Hit Wonder. Ten je fakt dobrý. No, sice jsme ho zase tolik nevyužili, ale pořád jsme nedostali žádný damage, což se určitě počítá. A no, co tady máme? Ježíš. Ale tak tohle není možný, ne. OK, tak jsem to trochu zakřik, ten pohodový začátek, už to trošku kolísá, no. Tak, to je aspoň bedna. Tohle to je takový, ten nájezdník je takový jakože... no. Tak jakože dá se a jo, jasně, kolo štěstí a sebere nám to klíč, no dobrý. Tak to teď. Pavouk. No já stejně chcípnu. Nájezd dva klíče, let's go. Tak jo. Tak fajn, tohle je dobrý, ale potíže v tom, že my už jsme skoro dojeli. Nice, nedojeli, OK. Nice, další epic, tyjo, tak tady to je začátek, let's go. Tohle dáme, že jo, to je jasný. Tak, to je další epic. Nice, berem tenhle ten. Tohle ten, na ten už jsem zvyklý, to je za mě jeden z nejlepších efektů. Hnedka vám vysvětlím, co to dělá. To je fakt za mě jeden z nejlepších efektů, protože sice mám to, jo, sice pasti způsobují prokletí, což není dobrý, ano. Ale zvyšuje šance na získání lepšího požehnání barelech o 50%, což je docela dost fajn. Jo, můžem obejít, aspoň že tak, tady můžem taky obcházet. To je pohoda, že jsem, jo, i když tam to bychom obešli, ale pořád lepší. Tak, zase obejdem. Jdem sem, jo, nice, tohle berem, šperhák, můžu bejt, no a, no, tak to jsem udělal blbost. Ježišmarja,
Zrovna do těch obětních dveří, tam jsme nedostali takový damage. OK. Dobře. Moje chyba. Podívám se, jak jsme na tom na ostatních postavách. Tady jsme včera vlastně získali legendární epic, takže tady asi nic. Úplně. Tak se podíváme ještě na S34, tady máme kolik? Tady máme 27% životů, s tím, že máme taky 100 ze 100, ok, to je docela fajn, ale 35 hub do toho dávat nebudeme, aby jsme na to měli životy. Troufám si říct, že když si dám 20% životů, tak 47% mi stačí nebude. Si myslím jako jo, ale zase jsem docela magor, jo, takže bych to docela i risknul, docela bych tam švihnul těch 20% životů a doufal bych, že to dáme. Můžeme to zkusit. Actually, co se nám může stát, když tak vyhodíme 10 hub, který jsme dostali bez tak zdarma, takže já si myslím, že teoreticky by to stačit mohlo, ale netuším. Myslím si, že aspoň těch 50% by bylo adekvátní, jo. Tak jo, když tak, to vás mám poučení pro vás, jo. Když tak, no, tohleto si rovnou koupím, takže dneska tady přijím od docela dozu. S tím, že křídla máme až za 3 dny, což je za docela dost, takže ještě jsem je koupil. No, tak jo, těch 10 dob tam dáme, uvidíme. Když tak to nedáme, jak říkám, tak jo. Počkat, nemůžem tam být takhle, tady dáme. 47%. Myslím, že 15 by to stalo ještě a bylo by to jistější. Ne, fuck it. Vypadám podlučeně, ale já to dám. Yes, dal jsem to. Let's go. Tak jo, tak jdem si pro tu zbraň, co? Jo, já myslím, že jo. Tak jdem, dneska to je třetí legendární pick, tak pojď. 3, 2, 1, teď. Fajfka, ok. Dobře. Nebo dýmka, líp řečeno, ano. My máme tady epic, ok, docela dobrý, docela novej, poměrně, ale jako furt to bylo asi lepší, že jo, 638, ty kokos, no, kdyby se dostali prsten, tak to by bylo úplně nejlepší, no, to je nějakých 120 statů, ok, tohle nám dáme asi, no, sice ten rám se mi líbil, ale nejde nic, máme 8x vylepšené, jo, no tak to se troufám říct, že tohle bude moc, jo, můžeme to vylepšit 8x, paráda. Jo, tak dobrý, tak docela dobrý, podle mě, za mě. Jsem rád, že jsme to dali, no nemáme goldy, klasicky. Že mi to ani nepřekvapuje. Dobrý, myslím si, že za těch 10 rup se to vyplatilo s tím, že jako mohl jsem se na to počkat, jo, ale jako já jsem myslím, že pohodě. Co, jak to vypadá na té vědovice? 89, ok, tak tady bych to snad dneska mohl taky dokončit, nebo aspoň se přiblížit k tomu bossovi. A zítra to dodělat už konečně, tady jsme zatím na tom nejhůř teda. Což je škoda, protože tohle je moje nejoblíbenější postava. Takže to se mi úplně nelíbí. Tohle to můžeme dát do záchodu, můžeme to rozebrat, tohle můžeme do kotle, prodat. A do kotle, paráda, tak jo. Tady taky nemáme křídla, tak to jo, no. Tak to, dobře jo, počkat, točíme kolem. Točíme kolem a půjdeme si získat nový křídla, protože ty fakt jako budeme potřebovat. OK, nepadly nám žádný houby, dobře, to už se mi myslím stalo i včera možná. Tak jako nechceš úplně, no, ale tak nevadí, dobře. Jo, tak jo, mám se tady aspoň naštěstí. Ideálně by bylo, i kdybychom našli nějakou výdrž, protože to už mám taky na 3 hodiny. No ale důležitý je nice, nej tohle, a ještě bych se pojel po té výdrži. No tak. Neříkejte mi, že budu hledat díl výdrž než nice, dobrý. Dobře, máme tam 119 zub, což není úplně fajn, ale pořád jako je to docela dobrý. Tak jo, dnešní video by to bylo všechno, doufám, že jste se užili, nakonec bylo to trošku delší, než jsem čekal, jo, docela poctivých 14 minut, to si myslím, že jde. Já se budu těšit do dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!